Zdarec všichni, tady je Nejva, hrajeme Call of Duty Ghosts a v tuto chvíli jsme v Caracasu, užíváme si výhledu na moderní architekturu. Vůbec to není špatný. Tamhle máme vlajku Federace jihoamerických států. Vypadá hodně podobně jako vlajka Evropské unie. Akorát je trošku zlejší. A my v tuhle chvíli máme za úkol zajmout nějakého týpka, který ví, kde přebývá Rourke, což je ten náš hlavní záporák, který zabil Ajaxe, a je to prostě osobní. Tak, podíváme se, kam nás vede Keegan. Hej, kucí. Dropem? Jo, ty váru. Super, ještě jasně pokryl takhle. To se moc nezvlád. Jak mám něco tady drop M, krucina, tyjo, mám někam pustit, upustit, nebo já nevím. Jo, dobře, důmyslné. Jasně, já se držím dole. Hej, tyjo. Tango's ahead. Drop M, tady to znamená, abychom je zabili, že jo. Hej, nice, čistá akce. Dobrý, díga, ne? My jsme se hrnej tým. Hej, počkat, to nebylo ještě všechno? Jo. To byla asi pochvala, doufám. Hej, parádní stůl. Parádní stůl? To bude spíš tabule, ale vypadá to dobře. Nějaký počítač s telefonem. Můžeme tady rozbít monitory. Ne. Vidíme se za 5 minut. Tak jo, proč ne? Počkej na mě. Big group. Ha. Hit the TV. Ho, tak to on stojí hodně důmyslný teda. Haha. Very nice. To se mi moc líbí. Ještě přebijeme. Což si myslím, že je úplně parádní nápad v takovýhle chvíli. Bylo to ono. Mám si dát rohy, dobře, jsem v rohu. Teď to vypneme. Nebylo to všechno, koukám. Dobře, Keegan to pořešil. Hej, to je docela vymakaná věc, tohle se to pustit na takhle stroboskop, to mě vůbec nenapadlo, jestli to dá používat. Takovýmhle způsobem, co mám na jedničce vůbec? Vizona? Ne, Vektor Serve Custom, aha. Se dozvídám věcí, když natáčím ten let's play, to je zajímavý. Člověk si tak nějak dává víc pozor na ty drobnosti a detaily kolem, aby nevypadal jako blbec. On sice stejně vypadá, ale aspoň se snaží. Paráda. Hej, musím říct, že ten level se mi hrozně líbí. To. Parádně to mají zmáknutý tu architekturu. Jasně, už běžím. Já mám takovýhle věci hrozně rád, ty moderní budovy a podobně. A moc pěkný. Máme zabít nějakou napájecí síť, to bude tohle? Aha. Která vede k výtahům. Hej. Počkat. Co tady je? Odkud to střílí? Odkud to střílí? Nestřílí po nás. Já vím. Počkat, tak já se chci taky snažit, ne trošinku. Zdá se mi to, no tohle se zbraň má hrozně malý zásobník. Hej, paráda. Pojď, ukaž se. Třeba. To je nějaký jakáčko, ne? Oho. Nepřebíjí. Jsi fix, ty mě zabijou nebo co? Šmaria. To je asi nějaký fejlí v tomhle světě. Doprčic. Stane se. Tak, kde nás to zase jivovalo? Jo, jasně. Tak jo, dobře, tak budeme postupovat obezřetněji. Budeme tam nabíhat jak nějací amatéři. To bylo stejně jenom pro efekt, že jo, chápete. No tak, tebe jsem střelil, ne? Snad.
věcí, nic nějak nechci umírat. OK, kam se máme pohnout? Teď tomu se nerozumím, což jsem tady stál v téhle stíře docela často. Tak, down with you. Bylo to ono? Můžem padat? Nemůžeme ještě někdo? Shit. Hotovo? Hej. Ne, nehotovo. Paráda. A teď? Super. Jo, a teď se máme luknout na lana. Paráda. Co jsem to udělal? Opravdu nevěřím, že jsem to udělal. Já jsem někomu neublížil, když jsem mačkal F-ko. Tak, paráda. To mělo být ono. Fail tail, tohle jste to teda. To on jste přeskriptovaný, takže... Hej, ty kýgne. Jseš kýgne nebo kdo seš? Heš? Ty jo, náš brácha. Hej, nechte jim bráchu. On mě hodil nějakou strašlivou... Je, on pat. Táhni. I další mě trefil. Tak asi mám... Šups. Já už padám, už tady nejsem, už tady nejsem. Pici. Pryč. Já se snažím rekulovat dolů, ale on to prostě nejde. Nebo oni nechtějí. Jo, tak tady. To bude dobrý. Ale nahoře, já si radši kleknu na to. Nebo dřepnu, nebo co to je. Hej. Takhle ne, kucí s granátama na nás. Au, tamhle. Stačilo? Taky nejseš náš, viď? Další granát. Přebijem si. Hej, co to bylo? Tak jo. Takhle se nám to líbí. Au. Hej, tohle to není hračka. Tohle se zbraně docela dobře kope. Jdu, běžím, kamže mám jít. Au. Hej, no tak tohle stalo. To nedávám prostě ve chvíli. Kdo mější již také nemůže mířit. Chápeš určitě. Paráda, to zřejmě prošlo. Nech toho. Říkal jsem, že nemůžu mířit, když po mě střílíte. Nestačilo ti to? Hej, ale to není tak úplně ideální. Já vím, půl, tak jako... Co mám dělat, když tady... Šperli k zemi. Frak. Tak vydechni si. Vydechni si, Lougne. Stačí? Je, vypadá to, že... Ej, sakra. Maria, tyjo, tady ten tlak. Tyjo, zase Rambo styl, to se mi nějak moc nelíbí zrovna. A navíc prostě ještě přebíjíme takhle za choru. Krucifix. Dobře, tak to asi nemohlo dopadnout jinak. Tak zkusíme to ještě jednou znovu a lépe. Kde to jsme? Ne. Tak. Oni se nás snaží rozhodit, ale... Teď to vezeme zodpovědně. Prostě všechny vyčistíme, jinak to nejde. Jasně. Cifix. Tak, kluci, co vy tam děláte? Do prdele! To si zasloužil, to on co to a víš to, že jo? Granát, jo, pro změnu. Tak. To už je asi moc vysoko, že jo? Tak.
rar. Tak já se snažím. Kigne. To je výborně granát. Přesně potřebovali. Tyjo. Já to by to nestačilo. To se mi snad zdá. Mám tě, chlapče. Nemám. Už tě mám. Tak co, tady to asi lepší, takhle na krátko, že jo? Tyjo, kolik to má zásobník, to... Na 10 zdá se mi to, no na 35, tam teď tomu nerozumím. Dobře. Jseš náš? Bráku, nebudem střílet dozad přece. Stačilo, čeče, stačilo. Ne, granát, nebezpečí, já prostě. Tak já mu našu prostě dávku do hrudníku, on prostě ubije tady nějakým zasrným pažbou. Tak pojď. Přestaň. Přebijeme. Což mrtvý, kafe nepotřebujem. Ačkoliv, možná by se hodilo. Hej! Tak jako, ty nechceš umřít? Nechceš, viď? Ne, kucí, ty jste mě zabili! Co se tady válí? Co to je? Brokovnice, ty jo. No víš co, možná budeš lepší než... Ty vádo, co to je? Počkej, ty granátomet, že jo? Ne, není to granátomet. Oh, tyjo, tak to je ultimátní zbraň, ha. Tak to vyzkoušíme zblízka. To bude asi docela dobrá paseka. Co? Říkáš? Tak jako není to špatný. Není to žádný rychlík, ale... Já vím. Ne, prostě ne. Musím pomalinku na vás. No, vida. Výborně. Tak, opět reload. Ty jsi náš, po tobě střet nebudeme. Tak vypadá to, že se dostáváme konečně kousek dál. Fúha, tyjo. To jsou jatka. Kudy kam? Tak jo, udělejme to. Cože? Kdože? Aha! Výborně. Tak, pojď, velký kámo. Ty nám něco teďka prozradíš. He knew you would come. Where's Rourke? Where is he? No one knows. Hesh. Jasně, zlomu ruku. He's not here. 3. His location isn't there in an encrypted file. Týpek se ztratí. A svou pozici nechá někde zakryptovanou v nějakém souboru, ty. Where are you, Rourke? Where I am doesn't matter. What matters is a decade ago you left me to die in this city. And from this night forward, Elias lives with the knowledge he sent his own sons to their death. Was a setup. Let's move! Ah, byla tlačka, musím někam padat. Jo, snažím se. Au, no tak utíkej, pane bože, ty. Co to bylo, srágoru? No tak utíkej, pane bože, ty jo. Se nám rozpadá beton pod nohama. Co se to děje, No, asi se budeme držet zkušenějších. Odkud můžeme skočit?
A skočíme z okna. Jasně, utíkám k oknu, utíkám k oknu. Kdybych teda mohl, jako se tady potácím, jak se tady ožrala. Ej, ej, ej. No tam běž, pane bože, se tady flákáš jak nějaká lemra, tyjo. Dopředu, ne dozadu. Počkat, to jako jedeme, to se nakláníme. Rak, co to zase má zlemra, to mám zlupra. Předjem si, jsme v té napetý situaci. Ha, ty vádu. OK. Hej. Co, co, jo, výborně, paráda, tyjo. To on se byl taková lacená hollywoodská akce. Haha. My jsme prostě byli v budově, která se zřítila, ty, a my jsme vypadli oknem, roztali jsme padák, ty, a to mě fakt poser, ty. OK, tady to je trošku přitažený za vlasy, ale proč ne? Ramos's laptop was badly damaged, but Norad made a big find. He moves every 12 hours, but for the next 12, we know exactly where he'll be. A floating industrial complex out in the Gulf, occupied by the Federation. They call it the Freeport. Norad made the find, and they want him alive. You're getting some salvaged birds to hunt with, and I'll be an inspector coordinating the multiple units. No fajn. Big game, but you know what to do. Birds of Prey. To jsou supy, ne? Nebo něco takovýho. See if we need clearance to engage. I'm checking on that now. Stand by. OK, dobře. Takže tady nám příběh velmi, velmi pokulhal, ta dějová linka, respektive její logika, protože pane bože, když se někomu schovávám, tak svoji pozici prostě neschovám do nějakého notebooku, do nějakého zaheslovaného, respektive zašifrovaného souboru, ale OK, prostě musíme se nějakým způsobem posouvat dál. Každopádně, jak se budeme posouvat dál tady v naší Apache helikoptéře, to uvidíme až v příštím díle. Tyhle ty mise v Call of Duty nebývají zrovna ty nejlepší, ale jsou takový koření, který nás rozptiluje od té v uvozovkách nudní a stereotypní akce. Ale v tuhle chvíli každopádně díky moc za pozornost. Pokud se vám tady ten díl líbil, dejte palec nahoru, budu rád za jakýkoliv koment, odběr a podobně. Ať už uděláte cokoliv, tak se hlavně mějte dobře, hrajte a uvidíme se příště. Čau!